Hit it. Stalo to 70 korun. Jsou tady k tomu 3 omáčky a pak se asi nějak zabalí toho neku, ne? Já nevím. Já jsem myslela, že se to namáčí někam, ne? Tohle se asi nějak jako zamotá do toho, nevíme. Ona to zkusí a řekneme vám, jak to je. OK. Čoka, hi, mi chyba. Zau, zau, čoka. Jak ty? Ananas. Bavlný na 30 korun mimochodem. To nevím. Jak to chutná? Dobrý, je to podobný jako nebo no. Podobný jako letní závitky prej. Jo, jo, a když jednou chtěl bych ho. Zkouší jenom máš. To tam není rybí. Aha, co to je? A co je lepší? Obojí. To je stejný kune, ale co z toho je lepší? To je palivíš. Šubrych, já už chci jíst. A co je lepší, ale co tam je? Stejný. Kouvám to hudy. To je můj strejda. Uaj, nu mám sáně. No, no, kouf. Prej to dobrý, tak já jdu jíst, mám hlad. Tak jsem to ochutnala. A tohle to, ta omáčka, jak Aničky říkala, že je lepší. Kuna prej. Říká, že je lepší. Tak je fakt hnusná. Ne, je dobrá. Ne, je hnusná. Prostě smrdí. Ne, a já nevím, ne. Je to... Jo. A mým strejdovi taky nechuná. Kouvek je nejchomlálně, to mě. Kouvek, teď nějak udok. No. Vidíte? Prostě to fakt hnusný. Takže se někdy budete dávat, tak se to nedávejte k tomu. Ne, jsme to mimochodem na, jsme na ostrově na jihu Vietnamu, takže jestli tady někdy budete a dáte si tohle, tak si to omáčku tomu nedávejte, je taková hnědá. Ochutnejte jiný zabijet. Nebo jako klidně to ochutnejte, ale není to dobrý. My jsme hrozně plný, ale strejda ještě není, takže chtěl jíst jako dál, něco jiného prostě. A došli jsme sem a volně prej. Jestli jste jenom jedno jídlo, tak vy ostatní si nemůžete sednout, tak jsme tam prostě stáli chvíli. To je takový vedro. Je, to místo tady od tamtud sem je 500 km. 500 metrů, kune. 500 metrů. A my furt tam a jsme zpátky. Já v toho nemůžu. Tam je vedro. Budilám tuká. Jo, takže to jídlo, co on chtěl, dělají z ryby, což jako on nejí, já taky nejím ryby, takže je tady něco jiného. Je to prej sladký. Tohle je kokos. Je tuhý úplně. OK. To úplně nejde. Něco žlutýho, jo. Je to dobrý? Je to moc sladký, já to jsem. Představte si to, vemte si 10 těch kostek cukru, hoďte do pusy a chutnáte úplně stejně. A ještě koko. Koko za cukr. Je to bánh hoa pháp, mày bay. Kuna kecola. Není to sladký, je to slaný, ale... Je to slavno sladký, prostě jo. Je to divný. To divný, jako není to špatný. Není to nejlepší, asi je to taky jakoby slaný, ale sladký. Já vůbec nechápu, co to je, ale není to tak sladký, jakoby... Tady už jsme tady jedli mnohem sladší věci. To kafe, co jsem neměla, bylo hrozně sladký. To nechápu vůbec, to je slaný. Ne, dáte to do pusy, je to slaný, potom to spolknete, je to sladký. Ten desert, co jsme teď jedli, ta bílá věc, co byla jakoby sladká a slaná, stala 5 korun. Chápeš to? Jenom 5 korun. 5 korun stála. Narazili jsme na ulici na další věc, nevím, co to je, stalo to 5 korun. Uj, sám nướng, ngon má. Được, ăn được. Je to horký? Jo, há sẵn là cái gì, jak jsem řekl? Chup, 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 ngon. Nhà ta có lấy nó chua lư, horky. Ai nãy con này mà chả nó khụt. 5 korun. Để mà
třeba další věc, co jsme jako koupili na ulici. No jako jo, že jo, je to street food, je to jakoby na ulici. Kone, ochutnej to. Já vůbec netuším, co to je. To bude jako alobal, ne alobal, ale jaký plast prostě. Chápem, tohle je takový ten papír na dělání závitku, víte? A nějak ho asi jako okořenili, nevím. Voní to jak po rybě. Po rybě. A je to tvrdý. A je to dobrý? Je to divný, já to nejíst nebudu. Já si dám. Každopádně tohle je náš pokoj. Tady máme takovýhle výhled. A tamhle vzadu máme moře, tady je nějaká řeka, nevím. Že to voní po rybě? Ne. Jako, co mu říká? Instantní nudle. Ale instantní nudle, co má jako příchuť, jo. Jak mají příchuť toho, jak se tomu říká, z krevet, jo, z příchutí krevet, úplně když si k tomu čuchnete, tak to voní přesně jako tak, ještě tohle obrovský to nechci. A chutná to prostě, jak kdybyste si vzali jako, no prostě papír a dali na to to koření z toho, z těch instantních nudlí. Takže jsme kokos a je to jakoby zmrzka kokosová a když si koupíme zmrzku kokosovou za 30 korun, tak dostaneme kokos s vodou uvnitř, kokosovou vodou zdarma. Takže tohle je ta zmrzka, tohle je prosím vás jedna porce za 30 korun. Je tam třeba 6 kopečků, jo, a k tomu se dostane tohle zdarma. Labáčukla. 10 korun za jedno. Já ho motaj. Tady tohle se vůbec nevím, co to je. Kegezia, čo? Kegezia. Nějaký mořský vody. No, jo, a vajíčko. S vajíčkem a je to jakoby grilovaný. A dáte ti to vajíčko. No tak to je na tom, že jo? No, no. Je, yeah, a co je tohle? A tohle je zábytek. Čo mám, teďka tady tohle je. Protože bajíčko je. A je to dobrý? Jo. Tohle stálo 25 korun. Tohle stálo, myslím, že 20 každý. A tohle stálo taky 20 korun. Jsou závitky normálně. Ne, to nejsou normálně, to jsou ne? Sýpky. Nemaj sán, pa, nemlu. Mořskýma plodama. Takže nám přišlo ostatní jídlo. Pořád to stejné, co měla Kuna před chvilkou. A potom tady máme grilované chobotničky, tohle už jsme měli. A tohle je nějaký, já nevím, něco prostě z moře. A vypadá to jako srdíčko ze zhora. Já nevím, jestli to bylo na schvál teda, ale všechno to tady stalo 20 až 25 korun. Jo, fakt dobrý. A to chuť jako moře, no. No, moře a vajíčko všechno. Vajíčko. Ale to dobrý, je to hodně dobře okořeněné. Jo. Takže jdeme na chobotničku. No a. Pálivo, sladko, kyselý a raží dama. A tohle jo, zezá, jak se řekne? Chewy, nevím, jak se řekne česky. No, nemá to moc chuť, ale má chuť jenom ta poleva takhle. A je to docela pálivý. Je to pálivý. Kdyby se čáku to nebylo pálivý, ale potom v tom krku to bude pálivý. Jo. Je to dobrý. A z toho omáčku, když si k tomu dáš to omáčku, tak je to dobrý, jenom to prostě pálí, ale je to hodně dobře nachucený. Máme vyzkoušet tohle. Kde nejla kezíko? Mušle na grilu. Už tam jako víc malých mušliček, myslím, ne? Jo, je. Tohle vůbec není pálivý, tam to něco je cibule. Je to takový sladější, je to máslo. Je to dobrý. Dobrý. Dobrý sladký. Hodně másla. Je to fakt sladký. Ale dobrý to je. Takže není to sladký jako cukr, to sladký jako prostě, já nevím jako co. Máslo tam podle mě, něco sladký, jako nějaký sýr. Ne. Ne jo. No. Strajdovi taky chutnal. Víš co, ono to chutná jako taková omáčka, co oni mají tady na jihu Vietnamu. Mají takovou omáčku, která je sladší. Mají to místo naší jakoby rybí omáčky na severu. Já jsem to měla kdesi. Jo. Podobně, jo. Dali jsme si passion fruit a mango a oni tam normálně jako nasypali jako real mango a passion fruit. Pravý passion fruit. To bude chutnat. Tropicky. Na kde jim můj, tady chomu. Tady chomu.
cảm ơn ạ. Cảm ơn ạ. Koukáme si smoothie, já mám hrozně chuť na melon hrozně dlouho, protože jsem si koupila melonový. Kuna si koupila, trošku nám tady prší. Guavu, já nevím, jestli řekne česky, možná stejně. Teda stojí 30 korun a tohle stalo 20 korun. Tak co? Jo, je to dobrý. Viď? Já jsem to pila pořád, když jsem tady byla naposledy ve Větnamu. Každý den říká, že mám zelený drink. Za 20 korun, chápete? S tímhle vším. Tady máme ketchup a chili omáčku. A tady takhle ty 2 korun doky. Když si koukáte teď na videa na YouTube, už mě hrozně jí. Takhle dostávám. Jo no. A tenhle jeden stál 12 korun. Ty bláho. Mňam. Oh my god. Dobrý? Tady je takový, já vůbec nevím, co to je, tak jen jak je to? Kana. Jmenuje se to kana, já vůbec nevím, co to je. Fruit, hele, vegetable to. Vegetable. Je to nějaká zelenina a je v tom chili a sůl. Je to jakoby specialita tady, do toho chutnat. Mm. Je to kyselo, sladko, slano, pálivý. Kyselo, sladko, slano, pálivý, úplně, ale nevím, co to je. Kana. Nějaká specialita tady. Koupili jsme si tuhle stu, ježiš, já nevím, to je oliheň, já nemusím říkat česky. A uvnitř je seafood with stuffing, já nevím, já už nemůžu mluvit česky, to je jedno. A stálo to 100 korun. Jako je to asi nejdražší tady toho show, tady většinou všechno stojí tak 20-30 a tohle stojí 100 korun. Ale jinde jsme byli vedle. A 200 něco. A stálo to 200 něco až 300, takže... Takže nejlevnější. Jo, to teď ochutnáme. Ale ono to normálně žije, chápete? Všechno tady zkoušíme, všechno. Všechno stojí 20-30 korun. Jsme zpátky tady, kde jsme byli včera, máme si tohle stejný a objednali jsme si hrozně moc jako jiných věcí. Nový, ještě. Nový, takže to potom natočíme. Máme tu nějaký starý a nový věci. Strady, nevím, co znáte, jmenuje se Balu. Je to jakoby kachní embryozní, to fakt hnusně, ale děti dělali challenge na YouTube a takhle, ale jakoby tady jsou to zvyk. Posledně tady hrozně na hlas hudbu, takže budu žvát. Máme nějaký nový věci, tohle je morský ježek, tohle je nějaká věc, co tam ještě žila, jak jsem to natáčela. Tohle je zase nějaký druh mušle, další druh mušle, prostě nevíme, jako, co to je za čo. A tohle je oliheň na začátku, jak jsem vám říkala. Tohle je chobotnice, to jsme včera měli taky. Máme to oliheň, jo, takže jí to ochutná. Uvnitř tady je nějaký stuffing, nevím, a tady je nějaká omáčka k tomu. Je v tom zelenina uvnitř, mrkev, jakoby. Ale říkala, že to jsou mořský plody. No tam uprostřed, já si nechám uprostřed, můžu? To je majonéza, to nemám ráda, ale dám si to tady s chili. Zelenina a mořský plody. Jak to říkáš? Gumový. No, dá se říct. Ochutnáváme. Koukejte. Nevíme, co to je. Skalos, myslím. Je wasabi, no tak víme. Tak slyším, co? Že to je sladký. A že tam se ti hodně cibule. A co je lepší? Tohle. Tohle. Jako tohle. Cože, to je dobrý. Yeah. Je to měkký, není to gumový. A chuťově je to super. Jo, fakt dobrý. Tohle, když převaříte, tak je hrozně gumový, takže to bude dobrý. Mmm, 10 z 10. Jo, to je jedno velký, ale to rozstřihli. Pak jsme cibule a rašídy, a to je hrozně tvrdý a gumový. Dobře ochucený, ale je to gumový, divně. Je to gumový, je to jako... Ne, nevím, co to je, ani hejbalo. Jo. Chuťově zase. Sladký jako všechno ostatní, zase cibule na to všechno, ale je to hrozně gumový. Mořský ježek. To je divný. Necítím. Je to měkoč. Skoro necítím tak vůbec. Úplně stejná chuť jako všechno ostatní, jenom měkký. Máme tady nový jídlo, nevím, co to je. A čapkal z jakou.
có trứng, hành, hành khô, hành lá. Có một số hàng cho vỏ khô, có một số hàng cho phô mai, có một số hàng cho kokko. Prostě umím, že hodně věcí. Je to typický pro jedno místo, kam pojedem zítra, to chci ochutnat tady a potom tam, jak je bude rozdíl. Jako krevety, čupavíky, jak čipsy. Kolik z deseti? Pět. Co tam, mám mlad? No dobrý. Jsou tam sušený malý krevetky, které mi připomínají moje dětství. Jsou z deseti. Sedm z deseti, jo? Jo. Beru zpátky, 6 z 10, je to moc slaný. Ale je to dobrý. 6,5 z 10. Já vždycky edituju vlogy třeba rok po tom, co to natočím, a vždycky zapomenu, že jsem nikdy neudělala outro, takže toto je outro. Dík za zhlédnutí.